Neora už v současné době je patrně jeden z nejvýznamnějších evropských malířů. To je něco, co vypadá jako výrok z novin s velkými barevnými titulky. Ale on je skutečně fenomén, který pohnul s evropskou malířskou scénou. Pro mě jsou zajímavé vlastně takové typ obrazů. Ty jsi sice taky figury, ale samozřejmě, když jsem poprvé viděl Neo Raucha někde v zahraničí jako originál, když jsem viděl nějaké jeho knížky, jsem viděl, tak mě zajímalo, jak to vypadá. A tak mě iritovala vždycky taková ta podivná vlastně disproporce těch figur, které se objevují v malých, a jakoby ta iluze těch větších, menších figur. Neo Rauch jako figuralistický malíř přináší něco, co se zdálo být již mrtvé. To jsou ty stále diskuze o tom, jestli malba existuje nebo neexistuje, jestli je potřeba k tomu nějaký hlubokomyslný diskurs na několik stránek a jestli teprve touto cestou je se možno dostat k pravému umění, anebo naopak, jestli je možno se spolehnout na ryzí vizualitu. V těch obrazech je zásadní, a že jak ztratil ty rodiče, nikdy nepoznal rodiče svoje a vychovala babička, která samozřejmě zažila to velkou Německo, takže určitě se skrz ní dostávalo tomu Rauchovi, byť v Lipsku socialistickým, jeho dětství úplně jiný kulturní povědomí, a myslím, že se tam smíchalo právě v tom dětství na to určující, co vlastně dneska se v těch obrazech tady objevuje. Neo Rauchova síla je nikoliv jenom ve velikosti jeho obrazu, ale je to především v jeho schopnosti narace, vyprávění, jeho schopnosti konstruovat historky, které v sobě združují odkazy na nejrůznější vrstvy evropské kulturní historie. Když se tam koukněte na tu figuru, která tam drží, nebo má tu ruku mezi těmi rohy toho kozla. A otázka, jestli ho připouštějí k té babici, jestli teda dojde k nějakému koitusu nebo nějak něčemu prostě, nebo k nějakému oplodnění něčeho, já vůbec nevím. Myslím, že nelze úplně přesně, znova podotýkám, nelze tomu porozumět jako jednoznačně. A myslím, že to asi je to lákavý znova na těch obrazech, aby se člověk do toho nořil. On sám pracuje s metaforami a ty metafory je schopen v divácích evokovat, to znamená, dává jim prostor pro vlastní zapojení, pro jejich vlastní fantazii. On jim nepředkládá hotové, hluboce intelektuální konstrukce, tak jak to dělají konceptuální umělci, ale naopak dává prostor. Asi nejradši ze všech mám možná tenhle obraz. Já vám úplně přesně neřeknu proč, ale jsou to ty prázdný, podivný prostory. Zajímavý, že ta obloha je plochá, ty národy do toho, ta iluzivnost, jako ta renesanční iluzivnost těch plánů a to tam vytváří pro mě silný vjem. Emoce jsou velmi stlumené v jeho obrazech, ale je možné cítit nebo si představit krok zatím, ten obraz, tu historku o krok později, to znamená, je tam naznačená určitá cesta, určitý směr, kterým se může ten děj, který je rozehraný, vyvíjet. Já mám radši, když ty obrazy jsou trošku něčím jakoby nejistý, že hledají něco, co ještě člověk neví přesně, a teď to tam v tom obraze je cítit, ten proces tohohle. Tady necítím proces, tady vidím jistotu. Jo. A ten proces je hrozně pro mě důležitý. I u toho Raucha, proto mám radši takový ty první, kdy on to ještě hledal, kdy ty věci nějakým způsobem teprve konstituoval jako ve svý hlavě a i na tom plátně samotným. A to je pro mě samozřejmě daleko víc zrušující, intimnější a intimnější vlastně. Přivezu-li sem Neo Raucha, udělám jeho výstavu, tak sem přivezu určitou úroveň, která je, dejme tomu, v západní Evropě vysoce oceňována a mohla by být kontrastem k tomu, co vzniká v České republice. Ona také je kontrastem k tomu, co vzniká v České republice. Tudíž podnětem přinejmenším k srovnávání toho, co vzniká u nás a co vzniká v zahraničí, proč to, co vzniká v zahraničí, je lepší nebo je lépe hodnoceno než to, co vzniká v České republice, a kde je tedy ten zakopaný pes. Wo ist der Hund begraben?